Muzeum letadel ve Zruči na severu Plzeňska připravuje unikátní exponát. Sovětské letadlo Tu-134, které je jediným exemplářem v této republice. Je to opravdu vzácný kousek, protože žádné letadlo tutoho typu není v republice. Ačkoliv lítalo u ČSA asi 8 nebo 10 kusů, tak žádný tady nezůstalo. ČSA, když to skončil provoz, tak vlastně něco odprodali a něco sešrotovali, zřejmě ty starší kusy. Takže vlastně my jsme dovezli z Polska opravdový unikát, který vlastně všichni ty fandové si můžou prohlídnout jedině u nás. Byli jsme rádi, že jsme získali tento letoun Tu-134, je to vlastně následník té starší verze Tu-104, kterou už v našem muzeu máme, takže vlastně tento exponát je i unikátní v tom, že vlastně nikde jinde v České republice tento typ letadla neuvidíte. Než se ho budete moci prohlédnout, je na letadlu ještě hodně práce. To, co vidíte na našich záběrech, je vlastně jen skelet trupu. Připojili jsme centropány k letadlu, nyní nám chybí namontovat podvozkové nohy. Poté, až dáme podvozkové nohy, tak začneme montovat náběžné hrany křídel, který za mnou můžete vidět, který tam ještě chybí. Vztlakové klapky budeme montovat, směrovku, výškovku. No až úplně nakonec, až letadlo bude nainstalováno na betonových podstavcích, tak připojíme vnější konce křídel. Počkej, on to narazí, ten čuba. Jo. Tu-134 začali Sověti vyvíjet v roce 1962. Základem byl vojenský bombardér, který předělali na cestovní letadlo. Prvních 15 kusů bylo vyrobeno v roce 1965 a právě z tohoto období pochází Tupolev, který stojí ve Zruči. To letadlo je konkrétně unikátní hlavně tím provedením té skleněné špice, protože co lítali všechny letadla u ČSA tutoho typu, tak měli ty špice plný, protože už měli modernizovaný radar a ten radar je pod tou laminátovou špičkou. Ale tuhle to je ještě starší varianta, jedna z prvních, která měla ten radar v takovém podbratku, což je tady vidět vedle na té Tu-104. Tady vedle ho nám zdemontovali kvůli přepravě a tím pádem vlastně zbyla ta původní prosklená příď, kde seděl navigátor, nebo za války, jak teda Rusové to vždycky předělávají z bombardérů, tak tam seděl bombomečí, který schazoval pumy. Nový exponát bude připravený během letní sezóny. Dovnitř se ale zatím nepodíváte. Sběratelé ještě nesehnali přístupové schody. Interiér je ale podobný staršímu letadlu Tu-104, které stojí vedle a je přístupné. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.